domově s pečovatelskou službou v Podbořanech se slavilo. A oslava to byla ne ledajaká. Slavili se narozeniny jedné z klientek domova, a to rovných kulatých 100 let. Oslavencem byla paní Zdena Holečková. Je mi čest, že se nám můžete dneska zapsat do kroniky města Podbořan, protože jste teda opravdu čupr ženská. Nikdo by vám nehádal tolika. Paní je u nás asi 15 let a za 15 let s ní nebyl jediný problém, který by ona vždycky neřešila kladně, a ona, paní Holečková, vždycky žila naplno, je velice inteligentní paní, je cestovala, sečtěla a vždycky si s ní máme co povídat, je velice, velice hodná paní. Gratulantů bylo mnoho a sotva se do místnosti malé klubovny nasoukaly. Mezi gratulanty nesměli chybět ani zástupci městského úřadu v Podbořanech. Klízí můj obdiv, protože já jsem strašně překvapený, jak ve 100 letech, dá mi to říci, už v tomto případě myslím si můžu, je tak krásně vitální a veselá. Přeju jí jménem města Podbořany hlavně hodně zdravíčka a ta vitalita, ať jí samozřejmě neopouští. Příležitost popřát si nenechali ujít ani spolubydlící z domova s pečovatelskou službou. Jedna kytice za druhou se střídala v rukou oslavenkyně a samozřejmě vlídnými slovy se nešetřilo. A jak by také zaspomínala na léta uplynula samotná oslavenkyně? No, já na svůj život můžu dobře vzpomínat. Sice byl všelijaký, byly krásné chvíle, byly horší chvíle, jo. Už jsem to vydržela do ty stovky. My jsme z města Piva a Chmele ze Žadce, co říkáte i pivečko, dáte si pivo někdy? Pivo, hejte, já jsem vychovaná z piva, ale víte proč? Já jsem se narodila v Mnichově, ve městě Piva, jo, a tam bylo světlý pivo, ale to bylo dobrý pivo. Popřát nezapomněli ani zástupci z okresní správy sociálního zabezpečení, kteří předali i přání od samotného ministra, což očividně paní Holečkovou pobavilo. To je víš? Ano, přímo od pana ministra. To jsem tedy dala, to si počtu. Závěrem tedy popřejme paní Holečkové hodně zdraví a setkání se na jejich 101. narozeninách.